Vojáci a vojákyně, Den ozbrojených sil je jeden z nejvýznamnějších armádních svátků. Ve stínu války na Ukrajině je všem jasné, že armáda není černá díra na peníze, ale pojistka pro přežití našeho národa, naší svobody a našeho způsobu života, na který jsme posledních 30 let přivykli. Den ozbrojených sil není formální a vyprázněný cirkus, jako byly některé přehlídky za minulého režimu. Je to připomínka slavné legionářské historie, bez níž by nebylo demokratického Československa. Právě před 104 lety v Dárný legionáři poprvé skládali přísahu budoucímu státu Čechů a Slováků. A mnozí legionáři v bojích za naši svobodu položili své životy. Jejich památce. A já věřím, že společně dostojíme slibu, který nám předali českoslovenští legionáři a uděláme všechno proto, abychom v jejich odkazu pokračovali a naší svobodu uhájili i pro budoucí generace. Vojáci a vojákyně, díky vám za vaši službu, je mi ctí být vaší ministryní. Thank you.